Na další musíme najít dáčí. Ne, ty debile! Jo, tak jo. To je cheater. Co? To, jo. Tak to to bylo. Ty vole. Jdu do prdele, čus. Jo. A to vši, ten barák tě nebo chrání. Ale jo, ochrání. To moc nevychránil. Ty vole. Jo. Tam jsi odjel dušku, ty vole, to je magor. Jo. Dušku, počkej, počkej. Harry Potter. Гарри Поттер. Адидас кроссовки. Я. Ты найди, вон, ты найди. Три полоски. Три полоски. Три полоски. Адидас кроссовки. Адидас кроссовки. Три полоски. Три по три полоски. На штанах полоски. И зачетные соски. Три полоски. Три по три. Главное не очко. Колен тик тяг муку. Jo, tak tady teďkon kolem mě. Aha. Je cheater? To, jo. Harry Potter. Harry Potter. Je tady zase Harry Potter s Károm. Jo, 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 co, co vej, vole? To do kopce nejde, vole. O, oh, už tě dolítá. On se popoletí kousek, tak zase usadí a střílí. Co je toho? Jo, Harry Potter to, Harry Potter to prodá špatným člověku. Enemy spotted. Jerem, jerem, napravo, načo, načo, napravo, napravo. Kabas kalbasit solo, kalbasior po pojez goli. Chce převrátit, chce převrátit. O to by točil. Je to rebel! Levo, víc levo, víc levo. Kalbasir po pojezd nevidím, ale jo, tam, tam je, tady je další, tady je další. Jede doprava, jede doprava, jede doprava, jede doprava. Jedu za ním, jedu, jdu ho vykřížit, jdu ho vykřížit. Přeskočím, vole. Колбасер, я ему псил голову. Убирай нас, на сами. Товай, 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 товай. А долу. Ne, jeď, vole, do toho. Tady jde minimálně, tady potom jde minimálně. Tady mě minimálně, tady u mě. A tady je typek. Tady mě minimálně, který neví, že po silnici se krát nemá, vole. Jede k vám. Jede k vám. Typek bude tam na duška, vole. Tady další typek, já přejdu. Píča, jsem ho netrefil.
jede proti vám, jede proti vám. A tu šitrvo. Nechce! Jede na něj! Červený. And his name is John Cena! Pojď zavokuju. Ne, zezadu, Maše, zezadu, zezadu. Počkej, já se rozjedu. Držte ho tam, Ale dělej, couvej, dělej. On už jede pryč, Tak ho drž. Ale ne, sedni si tam, Já mám mobilní telefon, který mě věnovali moji přátelé, jmenuje se Alligator. Já... MMA, jo vole. Stejně nefér, jak... Uní, Adar, uní, kečky, pojď, dělej, natlačí ho tam, dělej. Jen, kousek, neee. Chyť dušku, chyť ho. Já, já. Vem ho, dušku. Musíme ho zatlačit tam. Ne, Miško, to tam zastaví. Jde. Just want to